Ahoj, zdravím všechny svitavský fotbalisty a taky Dominika Svobodu. V tomhletom krátkém videu bych vám chtěl ukázat pár triků s balonem, na kterých teďka doma můžete pracovat. Tohleto video vzniklo na podnět svitavského trenéra Pavla Brandejse, kterého tímto zdravím. Pavle, ahoj. No a protože Pavel dnes neměl kritický den, tak mi nabídl, že mi tady pomůže. Ano, je sice dřevěný, ale já si ho ze hřiště v podstatě ani jinak nepamatuju. Koudy, jdem na věc. Tak jo, tak pilně trénujte, dejte si pořádný individuálek, já si dám taky a doufám, že se brzo potkáme zase na trávníku ve Svitavách všichni. Ahoj!